Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o jednání v poslanecké sněmovně, o vládních slibech. Zpátky opět o daňovém balíčku, o rezignaci jednoho ministra. V ochraně spotřebitele vám něco řeknu o změnách u penzijního spoření, o genderově vyvážených bankovkách. A dnes budeme mít i krále dvojího metru. Tak jdeme na to. Začnu jednáním v poslanecké sněmovně v minulém týdnu. Jako obvykle, vláda má. Zajímavé priority. Zatímco my tady řešíme drahé potraviny nebo elektřinu a plyn, tak vláda buď mění zákon o České televizi, což vůbec nesouvisí s tím, co my tady žijeme, anebo se snaží bojovat s opozicí tím, že zpřísňuje zákon o střetu zájmu namířené vůči Androvi Babišovi, ale ještě navíc připařené k úplně jinému zákonu, zákonu o politických stranách. A to právě probíhalo minulý týden. O co šlo? Prostě Jakub Michálek na konci druhého čtení udělal typický přílepek, kde k úplně k jinému zákonu načetl pozměňovací návrh zákona o střetu zájmu, který znemožňuje zjednodušeně řečeno, aby člen vlády vlastnil média. Já to teďka budu zhutňovat. No, Zajímavé bylo, jak vlastně to hájil jenom Jakub Michálek. Nikdo jiný z pěti koalice na mikrofon nešel, nehájil tu věc, pak se tím jenom pochlubili na Twitteru, protože tam za to získali lajky, ale ve sněmovně nikdo jiný. A o co jde? O typický přílepek, za prvé. Za druhé šlo o to, že vlastně opozice absolutně nedostala prostor se k tomu vyjádřit. První čtení trvalo 25 minut, druhé čtení 25 minut, protože jinak ten samotný zákon o politických stranách byl nekontroverzní. Potom přílepku, tam ale prostor nebyl, i ve třetím čtení jsme debatovali tři hodiny na Češ, kolegové z pěti koalice omezili, omezili řečnickou dobu na dvakrát 10 minut, respektive dvakrát 20, nakonec proto hlasovali, což je v zásadě jedno, oni prostě si odhlasovali, že se v pátek v 11 hodin bude napevno hlasovat což se ale takhle nedělá. Dělá se to tak, že když ta opozice obstruuje, tak nejdřív jako jsou ty obstrukce, ta koalice to nějakým způsobem střebává. trvá to nějakou dobu, pak omezí tu řečnickou dobu a pak i přesto, že to nepomáhá, tak teprve potom dá ten termín na pevno. Což se třeba stalo u minulé vlády, bych to měl srovnat u EET. Rozdíl je v tom, že to trvalo rok, ty obstrukce. Tady přišel předseda klubu senátního, pardon, poslaneckého klubu stan a řekl rovnou omezení doby a rovnou ten pevný čas na hlasování. Takže za mě úplně něco neuvěřitelného, to je vidět, čím se tato vláda pěti kolace zabývá. Místo, aby řešila ty aktuální problémy, tak řeší zákon o střetu zájmu u jiného zákona, kdyby to aspoň řešili u toho zákona. Ale oni, protože spěchají, tak to prostě lípnou někam jinam. Poslední poznámka k tomu je, že je to retroaktivní, protože ty prav, ta pravidla mají platit od 1. 1. 2024. No jo, ale ty poslanci a zvolení zástupci lidu byli zvoleni na 4 roky ve volbách za nějakých podmínek. Vy nemůžete najednou uprostřed toho začít měnit ta pravidla. Jo. Ještě by to nějakou logiku dávalo, že by to bylo od příštích voleb, aby člověk věděl, s čím do toho jde, jestli chce kandidovat, nechce kandidovat, jestli to musí prodat a tak dále. Ale ne, že uprostřed najednou prostě třeba řeknu, že já nevím, ten, kdo vlastní masokombinát, kdo vlastní restaurace, kdo je právník, má advokátní kancelář, taky může mít střed zájmu, kdo je lékař, kdo je učitel, tak ho budu nějakým způsobem jako omezovat. Za mě naprosto nepřijatelné, nakonec se to sněmovna odsouhlasila, jak jsem řekl na návrh Jakuba Michálka, my na to dáme ústavní stížnost, uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Tak, jdeme dál, další aktuality. Mimochodem, tady jsem zaznamenal takový drobný moment z poslanecké sněmovny, který je opakem dvojího metru, což je padni komu padni. A je to, že místo předsedkyně poslanecké sněmovny Klára Dostálová od nás vypnula mikrofon Andrej Babišovi. Tady si to teďka na chvilku pustíme, abyste viděli, tu část, on prostě měl faktickou poznámku, ta trvá dvě minuty a po těch dvou minutách on musí přestat. A když nepřestal, tak ona mu e, vypnula mikrofon, teď si to pustíme a za mě je to krásná ukázka toho, že i přestože ano, tak, e, tak se chová v tomhle tom vlastně neutrálně a nestraní nikomu. Což se nedá o všech předsedajících z rad koalice říct. Pojďme na to. Čas, Psal, pane nebo pojar. Čas, ale jste úplně mimo mísu. Nemá nikdo chodit ilegálně do Evropy. Nejsou tady víta... Prosím o dodržování času v rámci faktických poznámek a nyní je na řadě pan... Tak jste to viděli, slyšeli. Takhle by to za mě mělo být. Předsedající je ten, který to tam vlastně řídí, moderuje. Nemá stranit koalici opozici. My jdeme dál. Jak jsem na začátku mluvil o tom, co ta vláda slibovala, co teďka koná, tak, je, tak já jsem si tady našel, a někdo mi to potom i poslal, takhle proškrtané, 13 důvodů, proč volit spolu. A tam máte krásně vidět, jaké sliby se podařilo splnit a jaké nikoliv. Tak s to pojďme projet. Protože už máme za sebou nějaké jejich návrhy, návrhy reform, daňová reforma a tak dále. Tak. Jedině spolu porazíme Andreje Babiše. Ano, tak to čárka to je, se podařilo. Ale už všeho ostatního sledujte dál. Postavíme kompetentní vládu. Tak o tom si můžeme myslet své. Dokážeme hájit zájmy čer v Evropě. No tak zatím při všech těch hlasování, na rozdíl třeba od Polska nebo Slovenska, tak jsme trochu patolízalsky odhlasovali všechno, co nám Evropská unie předložila. My vám daně nezvýšíme, tak to ani nemusím komentovat, o tom bylo několik předchozích dílů, že se daně zvyšovat budou. Zabráníme bankrotu státu, tak to ještě uvidíme. Jsme jedinou pravicovou volbou. Otázka je, jestli zvyšování daní třeba z právnických osob je pravicová vláda, pravicový krok. Podporujeme zemědělce se vztahem k půdě. Tak tomu se musím jenom smát, Připomenu, že rezignoval ministr zemědělství, k tomu se dostanu za chvilku. Zajistíme dostupné bydlení. Uvidíme. Nepůjdeme do vlády s ano. Opět čárka, ano, opravdu pěti koalice nešla do vlády s ano. A vlastně to je jediné, co je spojuje. Co spojuje liberální, konzervativní, pravicové, levicové politiky, kteří by spolu nikdy nešli. Jenom nenávist vůči někomu také proto všechno trvá tak dlouho. Oni totiž těch pět různorodých subjektů se musí mezi sebou domluvit tak složitě, že to trvá hrozně dlouho. A pak to chtějí dohánět v poslanecké sněmovně a nám potom omezují ten čas. Ale normální by to bylo tak, že vláda buď pravicová, levicová, pravostředová, levostředová, liberální, konzervativní a ty kroky mají nějaký směr. Jo? Teď je to takový, jako, že to je všeho chuť. E, dál. Ochráníme životní prostředí, uvidíme, jestli s tím Green Dealem, co se teďka schválil, neprodáme Česko do Ruska. To nevím, co to byl za slib, to jako někdo chtěl prodávat do Ruska, to mě teda zajímalo, jak to spíše spadá do rubriky dezinformace. Pro nás je rodina základ státu. Tak zatím jsem si nevšiml moc pro rodinných jako prvků. Uvidíme, svoboda není zadarmo, budeme ji chránit. Tak zatím takové ty snahy o cenzuru mě spíš přijdou proti svobodě. No a při té příležitosti jsem si našel jednu věc. Tak my tady máme skutečně jednu z nejdražších elektřin, plynu, máme tady drahé potraviny, nejvíce nám klesly reálné mzdy ze všech zemí Evropské unie a co řeší koaliční vláda? Konec dotačního biznesu. Tady vám to vyskočí. Předchozí populistické vlády velmi rády podporovali zpřátelené holdingy. Zase, to je tak na hraně dezinformací. A nastavili v naší zemi dotační ekonomiku. S tím je konec. Čeští občané už nebudou platit velkým firmám podnikání. A ty tam vidíte ten billboard: v srovnání vše pro Agrofert, rušíme dotace pro velké holdingy. Prostě tato vláda postavila svoje bytí na boji s Ano, boji s Babišem. Ne na boji pro ve prospěch občanů. No, takže řešíme zákon o střetu zájmu, řešíme tady. Uh, rušení dotací, ale spousta z nich je nárokových těch dotací. To prostě, takže by, oni poškozují reálně zemědělce. Nebo že by třeba francouzi přestali dotovat svoje zemědělce? Ne. Tak, no a s tím souvisí, s tím souvisí konec ministra zemědělství Nekuli. On na tiskovce uvedl, že necítil podporu od svých straníků a proto skončil. Potřeboval jsem silnou podporu vedení strany, které se mi ale nedostávalo. Není jiné cesty, než abych na postu ministra zemědělství svou práci přerušil. Tak zaprvé, myslím si, že vždycky to, co se říká na oficiálních tiskovkách, tak potom to musíte vynásobit tak dvěma, třema, jaká je skutečnost. Takže když už tohle to přiznal, tak to mě teda zajímalo, jak je to ve skutečnosti. A také by mě zajímalo, co to znamená, že přerušil tu, tu svoji práci, jakože se tam teda vrátí. Konec konců kolega, ministr zemědělství, proslul. Několika svými geniálními výroky mě nejvíc zaujal, jak oficiálně poděkoval šéfovi jednoho obchodního řetězce za to, že dělá slevové akce a dokonce nabídl i levnější mouku. Jo, takže to, to, to bylo to opravdu jako komické. Takže já se skoro ani nedivím, že, že končí ten ministr zemědělství. Ukázka té personální vyprázdněnosti ovšem je, že na jeho místo jde člověk, s kterým já jsem třeba dělal ty exekuce, milostivé léto a podobně, takže se zaměřoval na ty věci týkající se ochrany spotřebitele, exekuce, insolvence. Jinak je to Marek výborný učitel, má i to má i ten vzdělávací směr, ale se zemědělstvím nemá nic společného. Nerozumím tomu, proč na zemědělství nejde Marian Jurečka, který se tím zabývá celý život, a Marek výborný, toho bych spíš viděl jako ministra práce, sociální věcí, když už. Jo? Tam by to mělo logiku. Ale tady vidíte, tohle to zase, to možná spadá i do dvojího metru. Tohle udělat my, že člověk, který se zemědělstvím má nic společného, a my ho dáme na rezort zemědělství. Tak bychom se se zlou potázali. No, a my jdeme dál. Daňový balíček a analýza DPH. Tady jsme zase u sekce kompetentnost. Jo? Tak pamatujte, jak, jak jsem vám já říkal, úředníci ministra financí měsíc se mořili s otázkou, jaké DPH má být u Kapučína. Jo, jestli to je teda jakoby potraviná. Jo? jako mlíko, potravina, kafe, nebo je, to, nebo je, to, už jako nápoj, takže to má být buď snížené nebo zvýšené. Nakonec po měsíci to bude ve zvýšené sazbě. No a jen co to vyřešili, naložil na ně ministr Staňora. Nový úkol vyřešit DPH u vodu s citronem. Tady to vidíte. Úředníci na ministerstvu financí se už týden potínat úsporným balíčkem, který představili, a řeší, jestli teda voda, která je v základní v té nižší sazbě a má tu výjimku, tak jestli, když to bude voda nějak ochucená, jestli se to na ní bude, jestli tam bude také v té nižší sazbě a nebude. Poslouchejte, jedinou výjimkou DPH na nápoje má být voda z kohoutku, pro kterou má platit snížená sazba. Nesmí být ale nikterak dochucena. V případě podání tzv. kohoutkové vody se snížená sazba na ně uplatní pouze za předpokladu, že není nikterak ochucena například šťávou, syrupem, sladidlem, jiným nápojem nebo přidaným ovocem. Například ledová tříšť vyrobená z kohoutkové vody a ochucená syrupem bude v základní sazbě, tedy 21%. Tak, vidíte, máme vyřešenou další věc. Cílem změny u DPH neměl údajně být vyšší výběr, ale zpřehlednění. Tak nechám na vás, jestli se to zpřehlednilo u kafe, kapučína a teďka u vody s citronem a syrupem. No a jedeme dál. Když už jsme u toho, tak tady vidíte, že došla trpělivost další ministrini, tak to možná po panu Nekulovi bude další ministr na odchodu, pravděpodobně Heleny Langšádlové, která je také trochu, řekněme, méně viditelnou ministriní, o to je ale ostřejší. Její tweet, Návrh ministerstva financí je o 12 miliard nižší než návrh, který jsem vypracovala s Radou pro výzkum a vývoj a inovace a předložila vládě. V koaliční smlouvě i v programovém prohlášení považuje naše vláda vědu za prioritu. Priority se musí podporovat. A ten, ten hlavní text je, návrh ministerstva financí je v přímém rozporu s programovým prohlášením vlády. To neříkáme my, to říká ministrině této vlády oficiálně na svém Twitterovém účtu. Takže já očekávám, že se k tomu potom nějakým způsobem postaví a uvidíme. Protože paní ministrině, jak jsem řekl, není tak vidět, ale o to razantněji se tady k tomuhle tomu vyjádřila. Troufám si říct, že to zase skončí jako obvykle, to znamená nijak. Tak a my jdeme dál. Teď mám dva takové rychlé návraty. Jeden návrat k boji s dezinformacemi. Poslali jste mi takový vtípek, jak poznáš, že je to pravda. Když to Facebook zablokuje, Twitter smaže, Google skryje, YouTube zakáže, média vycenzurují a vláda dementuje. Myslím si, že to krásně, skoro bych řekl, že není vtípek, ale že to je občas je to i z praxe. A poslední návrat je k Evropské unii. Za mě takový never ending story. Část poslanců Evropského parlamentu začala volat potom, aby Maďarsko příští rok nepředsedalo unii. Na Budapešť, která má s unijními institucemi spory o vládu, práva nebo vztahy s Ruskem, přichází řada v červenci roku 2024. Vláda premiéra Viktora Orbána trvá na tom, že úloze férového vyjednavače dostojí. Tak vidíte, eh, někomu se nelíbí, kdo vládne v Maďarsku, tak už se tady bude spekulovat a tlačit na to, aby Maďarsko nepředsedalo Evropské unii, tak jako jsme třeba my předsedali, a tak dále. Tolik eh, na ukázku. Demokratického přístupu, za mě demokratického deficitu v rámci Evropské unie. Všichni jsme Evropská unie, ale někdo je v tom jádru, někdo je někde na boku, a když má názory, které nekonvenují tomu hlavnímu směru, tak ho nějak vytrstáme. Tak já jenom doufám, že tohle se tohleto nenastane, protože to by za mě je tohle je za mě naprosto nepřijatelné. Tak, tak tím jsem se vyčerpal, doufám, že jsem nevyčerpal vás a my jdeme na ochranu spotřebitele. V rámci rubriky ochrana spotřebitele bych vám rád představil návrh, s kterým přichází vláda, která má zvýšit motivaci pro penzijní spoření. Dneska často penzijní připojištění. To znamená to soukromé odkládání si peněz do budoucna, na důchodový věk. Ten návrh má svoji logiku, zvyšuje vlastně ten, tu hranici, od kdy by byl ten příspěvek, dneska je to od 300 korun výše, kdy za to dostáváme 90 korun a nahoře je to limitováno tisíci korunů, kdy je za to 230 korun státního příspěvku. Teď by se to posunulo, že ten minimální vklad měsíční by byl 500 korun, ten příspěvek státní by byl za to 100, 100 koruna a směrem nahoru by ten max, to maximum nebylo 1000 korun a 1700 a ta maximální výše státního příspěvku by nebyla 230, ale 340 korun. To si myslím, že je krok správným směrem, jak motivovat lidi, aby více, více spořili, více si uh, ukládali. Tolik, to si myslím, že je cesta správná. Na druhou stranu, Součástí toho návrhu je celá řada změn i jiných zákonů, například zákon o finančním arbitrovi, který rozšiřuje jeho kompetence. To si taky myslím, že je v pořádku, trochu mě tam mrzí, že jsem to navrhoval já před rokem a nikdo mě neposlouchal. Ale součástí toho je i změna zákona o spotřebitelském úvěru, který by nově spoplatňoval předčasné splacení hypotéky. Dneska můžete hypotéku splácet bez poplatku 25% té jistiny každý rok, a jinak po konci fixace, samozřejmě. Kromě mimořádných situací, nějaká pojistná událost, umrtí, já jsem do budoucna vrhovala, aby tam byl třeba rozvod a vypořádání toho majetku, kde najednou ta rodina potřebuje rychle prodat tu nemovitost že jo. a potřebuje to nějak vypořádat. No a. Tam se navrhuje, že v případě, že to vlastně bude z důvodu toho, že někdo jakoby v úvozovkách spekulativně chce ukončit tu hypotéku, aby si otevřel hypotéku někde jinde levněji, takže by kromě toho administrativního poplatku spojeného s tím předčasným ukončením, tak aby tam za to ta banka dostala případnou ztrátu úrokové marže. Jo, že třeba má ta hypotéka třeba na 3, na 4 a nově na trhu se pohybuje kolem dvou, tak je tam najednou ztráta, protože dostává ty peníze, s kterými nepočítala dřív, a na ten trh je znova může uvolnit, ale už za nižší úrokovou sazbu. Což nějaké rácio, férově přiznávám, má. Nicméně ten návrh zaprvé vůbec nesouvisí s tím penzijním spořením, nevím, proč je to toho součástí, ale především je ve špatné době. Zaprvé úroky jsou velmi vysoké, hypotéky klesají, počet hypoték klesá, by teďka za poslední měsíc to stouplo, ale meziročně to klesá. Jsme hodně dole pod tím píkem, Jsme, jakoby zájem o hypotéky je, je teďka malý. A jednak banky mají rekordní zisky. To znamená, že teď je naprosto nevhodná doba ještě víc komplikovat lidem hypotéky nějakým způsobem, nějakým poplatkem novým, Byť pro nějakou mimořádnou situaci a zároveň ti pomáhat bankám, které mají rekordní zisky. A celkem šikovně se, jak se ukazuje, vyhnou i tomu Vinfall tax, což vláda slibovala, kolik peněz získá od těch bank. Takže za mě teď to není vhodná doba, je to protispotřebitelské opatření. Já se tomu budu věnovat v poslanecké sněmovně a tady vás pravidelně o tom budu informovat. A my jdeme na politickou korektnost. První téma, genderově vyvážené nebo nevyvážené bankovky. Aspoň vidíte, čím se dneska některé společnosti zabývají. Lidé z jihoafrické větve e-shopu Ubay počítali zastoupení žen na bankovkách různých měn. Nejlépe z toho vyšla Austrálie, nejhůře Čína, Rusko nebo Spojené státy. Australské bankovky patří z hlediska genderového zastoupení mezi nejvyváženější, protože pět z devíti zobrazených osob tvoří ženy. Jo? Česká republika se dvěma ženami na bankovkách je podle serveru Jenž Průzkun recenzoval ve skupině dalších států, mezi něž patří Kolumbie, Dominikánská republika, Anglie, Kanada, Norsko a tak dále a tak dále, takže jsme někde v průměru. Jinak samozřejmě obecně ty bankovky jsou nevyvážené, protože většinou jsou na nich zobrazeni muži. Samozřejmě ne, pokud jsou tam třeba nějaké budovy, tak to se tam samozřejmě nepočítá. Ale vidíte, jaké starosti měli byste pocit, že jo? nebo máme pocit, že, jo? že dneska řešíme úplně jiné věci v post době, válka na Ukrajině, a my řešíme vyváženost bankovek. Druhé téma je moje oblíbené. Opět transgender sportovec, tentokrát cyklista, cyklistka. Transgender cyklistka zničila soupeře. A tady to vidě, vidíte. Vyhrála v cíli byla o pět minut dříve než její eh, pronásledovatelky. Eh, takže tady doslova zničila soupeřky při závodě žen v Severní Karolíně. A znovu se rozjeli ty diskuse. V tom článku potom najdete docela zajímavou pasáž která připomíná studii z roku 2021, která zjistila, že muži mají obvykle o 10 až 50 výkonnostní náskok před ženami. Logicky, tak to vidíte ve všech sportech. Poté, co transžena dokončí 12-měsíční testosteronovou kůru, ztráta svalové plochy a síly obvykle dosahuje přibližně 5 Svalová výhoda, kterou využívají transgender ženy, je i po všech procesech omezená jen minimálně, uzavřela studie. Jinými slovy, ten člověk má obrovskou výhodu proti těm ženám. Jo, za mě je to velká nespravedlnost. Já nerozumím, že to stále někdo hájí. Ve své knize Šílenosti doby korektní už jsem to předvídal, že ta situace nastane a navrhovala jsem v zásadě dvě situace. Buď pro transgender osoby bude speciální kategorie, to by mně přišlo fair, anebo pak ty kategorie rovnou zrušme protože to prostě nedává smysl. Jestli tady někdo vyhraje o pět minut před ostatníma, tak jako proč se ty ostatní ženy snaží. I nadále tyhle ty věci budu sledovat a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr začnu citací tweetu Pavla Šafra. Rozhodnutí soudkyně Anešky Pudilové je nebezpečným průlomem babišácké mentality do právního pořádku. Rozsudek nad Petrem Nečasem kriminalizuje zřejmou politickou dohodu na základě dojmu a pomluv. Je to odporné a hlavně Babiše netrestá nikdo za nic. Tak, toto bych já vyhlásil králem dvojího metru, protože v tomhle tom je úplně všechno, když se podíváte. Za prvé, s Babišem to nemá vůbec nic společného, přesto je tam vidět vlastně na třech místech. Babišácká mentalita, to je první. Název článku je Máme zbabišovanou justici, to je dvě. A pak je tam fotka Babiše před soudem, jakkoliv šlo o rozhodnutí v neprospěch bývalého premiéra Petra Nečase. Takže tady se jedná o soud s Petrem Nečasem, ale na fotce je Andrej Babiš. To znamená, třikrát Babiš, jakkoliv s tímhle s tím, e, rozhodnutím soudu nemá absolutně nic společného. To je první. Druhé je že tady se neustále mluvilo o trestně stíhaném premiérovi, furt neustále dokola, zatímco Andrej Babiš byl v, v, na, první, v, na, prvním soudním stání osvobozen, tak tady je Petr Nečas odsouzen. Takže jestli je někdo vlastně odsouzen jako premiér nebo bývalý premiér, tak je to první teprve Petr Nečas. Tak, to je srovnání dvou ex-premiérů. Poslední dvojí metr, který to úplně korunuje, je spochybňování a rozporování soudního verdiktu. No tak buď budeme soudní verdikty akceptovat, třeba kritizovat, ale akceptovat, a nebo budeme rozporovat. Ale buď všechny nebo žádné. Prostě není možné selektivně říct, tady ten soud rozhodl babišovsky nebo babišáckou mentalitou nebo zbabišovanou babišovanou justicí a budeme to spochybňovat. Ale kdyby ten soud rozhodl v čapím hnízdě v neprospěch Babiše, tak řekneme, ale tady je to naprosto v pořádku. To takhle, takhle prostě to nejde, takhle to nefunguje. Tak tohle jsou zpochybňování e, soudních rozhodnutí. Protože tu pak je o tom, že to, je, to už je krok k tomu udělat lidové soudy. Předsedou lidového soudu Pavel Šafr, ten odsoudí Andreje Babiše a osvobodí Petra Nečase. Tečka. To je, to je královský, Dvojí metr v jednom tweetu. Znamená, úplně neuvěřitelný. Úplně neuvěřitelný. Tak, druhý dvojí metr, strašení válkou. Pamatujete, v kampani to bylo furt, kdo straší válkou, Billboard jeden, děti brečí ve školách, Andrej Babiš strašil válkou a tak dále. Tak, náčelní generálního štábu Karel Řehka tvrdí, že Rusko směřuje k válce s NATO. Prohlásil to na bezpečnostní konferenci v poslanecké sněmovně. Tohle to není strašení. Podívejte se, jak se vyjadřují zástupci, významní zástupci, ministři, obrany, náčelníci generálního štábu, generálové obecně v zemích NATO. Tak já jsem nezaznamenal žádný takový, řekněme, militantní, militantní výrok. Tohle to strašení teda není. To znamená, že Tvrdí, Rusko směřuje k válce s NATO, takže tady bude normálně třetí světová válka? Řekne náčelník generálního štábu. Ne, někdo piva, nějaký uživatel Twitteru, nějaký, nějaký fanoušek pěti koalice nebo jiné, jiného subjektu. Ne, to je náčelník generálního štábu. A najednou jsem nezaznamenal, že by se strašilo válkou. Takže tady krásně vidíte, že když se to hodí, tak je to byč strašit válkou. A když se to nehodí, tak je to popis reality. Tohle to určitě byl popis reality. A, a stejně tak je vlastně ta válka je průvodním jevem veškerých výmluv této vlády. Cokoliv je zapotřebí, tak se buď hodí na předchozí vládu, anebo že to je způsobeno válkou na Ukrajině. Jo? Takže ono, nám ta válka prostupuje různými vrstvami těch debat a já si i nadále tělec všech různých dvojích metrů, kdy se na tutéž věc nebo na podobnou věc díváme jinak, budu i nadále všímat a my jdeme na poslední rubriku dnešního dílu. Tentokrát se mi podařilo skutečně najít perly v komentářích na sociálních sítích. To uvidíte, protože teď to je z jednoho ranku a je to oblast popisu práce ano jako opozičního subjektu a ochrana vlády. Jo? Já vám nejdřív řeknu, jakými směry se ty komentáře vydávají. Ano dělá opoziční práci, což je skandální, jsou to údavači. Lhali, pětikoleční poslanci lhali proto, aby zamezili tomu, aby nelhali politici. Ano, a kdo kritizuje vládu, je vlasti zrádce. Tak tolik ve stručnosti a teď si probereme jednotlivé komentáře. Je skoro neuvěřitelné, že tohle to dneska někdo napíše. Tak, začnu Jana Beranová, která reagovala na to, když já jsem na Twitter dal tweet, kde jsem komentoval perličky z rozhovoru z Beňka ministra financí, který sliboval, že nebude zvyšovat daně, zvyšuje a všechny ty rozpory, které on za poslední dobu měl. A ona píše, Neskutečné, jak ano ovce nepřetržitě slídí a čekají, až někdo z vlády udělá chybu. Pak to okamžitě zveřejní a jako opice skáčou radostí. Žalovníci, donašeči, udavači. Před revolucí by to byli dokonalí adepti k STB, nechutná svoloč. Takže to, že opozice kontroluje to, co říká vláda, to, že upozorňuje na to, že když před několika měsíci, já jsem neřekl před několika lety, před volbami, já jsem řekl před několika měsíci, jak premiér, tak minister financí říkali, že nebudou zvyšovat daně. Teď je zvyšují, že to je nesoulad, že to je nedodržení slibů, že jsou to nepravdy, že jsou to lži. Tak je to, prosím, slídění. Jsme žalovníci, donášetči a udávači. Zřejmě bychom měli sedět v rohu a šoupat nohama, jak jsme se dozvěděli od některých pětikoaličních poslanců. Neuvěřitelné. Tak tohle to píše, tohleto píše asi volič. Pěti koalice. Jdeme dál. Ondřej Maxima reagoval na to, že já jsem napsal, že premiér Fiala mluvil o tom, že nezvýší daně. Jsme u podobného tématu, ještě i rok po volbách, tedy v době, kdy se dávno vedla válka na Ukrajině a teď přesto daně zvyšovat bude. Takže kdo tady lže? A on odepsal. To je skutečně originální zdůvodnění. Bohužel vyšší dobro muselo zvítězit, kdyby před prezidentskými volbami vláda něco udělala tímto směrem, tak by vyhrál Babiš svou živou a útočnou kampaní, což by vládu ochromilo a stát by byl ještě ve větším průšvihu než teď. Každý rozumný tušil, že se bude muset škrtit a zvedat. Takže to, že se eh, předtím říkalo, že se nebudou zvyšovat daně, že se nic nebude dělat s valorizacema důchodů, tak byla léž, jako e, vyšší dobro. To byla lež, vyšší dobro. Protože tato, ta lež předešla tomu, aby my, jako opozice, jsme nelhali v kampani, e, kdyby jsme na to upozorňovali už před prezidentskými volbami tu vládu. To je neuvěřitelné. Rozumíte, oni jsou schopní hájit i to, že ta jejich lež je vyšším dobrem, aby zabránili jiné lži. To je. To, je to jsem vůbec jako netušil, že se mi něco takového podaří nazbírat. Poslední, Rostislav Václav Kudla. Štvete lidi proti své vládě a to je možno pokládat za vlasti zradu. Takže to, že kritizujeme vládu, to, že dáváme i třeba nějaké svoje alternativní návrhy, to, že upozorňujeme na to, co ta vláda dělá špatně, tak je vlastně vlasti zrada. Nesmíte kritizovat Vládu, všichni jedeme jedním směrem, zrušte úplně opozici, protože, protože buď, jsme, buď jsme udavači, nebo do budoucna bychom mohli lhát, tak je potřeba se tomu bránit, anebo jsme vlastní zrádci. Takže tady se to krásně sešlo, myslím si, že to zapadá hezky do této rubriky zajímavé, nevšední, originální bych řekl komentáře na sociálních sítích. Tím bych se pro dnešek rozloučil. Znovu připomínám, pokud se vám ta videa líbí, tak dole klikněte na odběr a já se opět na vás budu těšit za týden. Mějte se moc hezky.